Já vás teda za Arniku zase vítám na dalším z večerů takzvané online study tury do České republiky. Je to náš předposlední večer a dneska se teda budeme věnovat hlavně finančním nástrojům a managementu řek a povodí. Dobrý den, vážení diváci, vítám vás na webináři, který je věnován revitalizaci vodních toků. A dovoluji si vám představit dnešního přednášejícího, kterým je Jan Koutník z Agentury ochrany přírody a krajiny. Prosím, Honzo, máš slovo. Děkuji za slovo, dobrý den. Takže v České republice máme přibližně 100 000 km vodních toků. Česká republika je specifická tím, že leží na střeše střední Evropy, je to vlastně hlavní evropské rozvodí a veškerou vodu, kterou tady máme, tak je jenom voda srážková. Česká republika jako pramenná oblast se vlastně vyznačuje významným podílem drobných vodních toků z celkové délky říční sítě. Je zajímavé, že tady máme, to vidíme na tom malém obrázku, že přibližně 3/4 délky vodních toků v České republice jsou pramenné stružky a potučky prvního a druhého řádu, které tvoří ty potučky prvního řádu tvoří téměř polovinu z celkové délky říční trati a potoky druhého řádu téměř další čtvrtinu. Naše vodní toky, celá naše říční sítě je poměrně v neutěšeném stavu. Od konce 19. století až po začátek 21. století až dodnes vlastně je, dá se tomu říct, století technických úprav toků, kdy byla od historického využití vody různé pily, hamry a plavení dřeva a podobně, až v moderní době, v posledních 100 letech se připojuje třeba protipovodňová ochrana měst. Ale hlavní ránu ekologickému stavu vodních toků zasadili pravděpodobně v 50. letech 20. století meliorační zásahy, zcelování zemědělské půdy a meliorace, vysušování této zemědělské půdy a kanalizace a regulace vodních toků. Výsledkem toho bylo, že v podstatě prakticky těch 29% celkové délky našich toků vykazuje nějaké známky technické úpravy, což když si vezmeme, že v té kultuře přece jenom ty toky prvního řádu pramenné stružky v lesích jsou ještě v relativně dobrém stavu, tak v našich tady zemědělských nížinách to procento té upravenosti ještě narůstá a vlastně ta říční síť je upravena ve velké, v kulturní krajině upravena z velké většiny. Na našich vodních tocích bylo vybudováno kolem 6600 říčních objektů vyšších než 1 metr. Je to číslo jenom velmi hrubé, velmi pravděpodobně to víc. Překážek menší než metr je tady řádově víc, 2 desítky tisíc, samozřejmě možná vysoké desítky tisíc. Významné vodní toky mají kolem 34% své délky, mají svůj hydrologický režim ovlivněný významnou vodní nádrží. Je tady přibližně 120 velkých vodních nádrží. A samozřejmě to zřejmě vůbec hlavní, nebo takový ten background, je, že jsme si dokázali odvodnit přibližně 15% rozlohy státu odvodňováním zemědělské a lesní půdy. Za své vzalo přibližně 1 000 000 hektarů pramení žmokřadů, které bylo zničeno v podstatě v zájmu získávání nové orné půdy. Teda rozpětí, bo taková škála míry upravenosti našich toků nebo přírodnění koryt vodních toků, Tady bych demonstroval několika fotkami. Toto je ukázka v podstatě přírodního, prakticky autentického koryta řeky Bečvy na Moravě. Řeky Bečvy, kdy vidíme krásnou řeku s morotypickými morfologickými strukturami. Je to štěrkonosný tok, který má konvexní, konkávní břehy. Jsou tu štěrkové lavice, hydraulická i morfologická členitost, přítomnost mrtvého dřeva, všechno, co si potřebujeme přát. Ta voda komunikuje se svým okolím, se svou nivou, s hyporejickou zónou a podobně. To je ta sama řeka o několik kilometrů vedle. Vidíme už, že to je lichoběžní klasicky, přibližně 6 metrů zahloubený.
jako takový musí být samozřejmě technicky opevněn. Koryto je narovnané, zkrácené, tak jakmile zkrátíme řeku, začne mít i větší spád a začínají se projevovat negativní, nejrůznější negativní jevy, které snižují ekologický stav řeky. Další už takový level úroveň od přírodnění je zcela umělé betonové koryto. Takových toků v České republice máme spousty. Degradujeme v podstatě přírodní stav vodních toků na kanál, kde hlavním biotopem je povrchová voda tekoucí, ovšem uniformně jakýmsi filmem, lineárním prouděním bez úkrytů, mizivou biodiverzitou. Toto je variace téhož. Tohle to už zacházíme ad absurdum. Tady voda teče, to je trubce, která je položena v bývalém opevněném korytě. Vidíte, že to je pojištěno mnohonásobně. A tohle to je řeka Bílina někde v severních Čechách, která je zavřena do trubek, je hnána z jedné části povodí do druhé. Tady se už pracuje víceméně účelově s vodou. Nachodí se přes řeku na železném žebříku a suchou nohou absolutně. Přitom řeky a jejich nivy v dobrém stavu znamenají život. To nám, tady účastníkům webináře, určitě nemusím zdůrazňovat, ale zjistil jsem za své 20leté zhruba praxe, že často takovéto banality je důležité opakovat, protože lidé, kteří se nesetkávají s živou přírodou, zapomínají, jak vypadá. A z toho plynou nejrůznější pak praktické problémy při prosazování revitalizací. Řeka, to je biodiverzita a ekologická stabilita krajiny. Řeka nám pomáhá jak při suchu, kdy zadržuje řeka v dobrém stavu, přírodní řeka. Zadržuje vodu, sytí nivu, rozlívá se v ní váze jarních tání, chrání nás před povodněmi, právě těmi přirozenými rozlivy v nivě. Voda a zeleň, kombinace vody a zeleně znamená krátký koloběh vody, znamená to výpar, transpiraci, snižování teplot, ochlazování, úpravu klimatu, snižování rozdílu teplot mezi dnem a nocí. Řeka samozřejmě a její niva vytváří krajinu. Ovlivňuje psychický rozvoj, psychický stav člověka. To taky není zanedbatelné. Je to naopak to, co je hlavní, vzhledem k tomu, že člověk tady má poměrně velké slovo v naší stovky let tvrdě využívané kulturní krajině. Říční ekosystémy nám poskytují potravu, zábavu, rybaření, vodáctví, myslivost. Máme zde amatérské přírodce, turisty, matky s dětmi, nejrůznější využití, lidé se rekreují jako inlinisté, cyklisté, všichni rádi jezdí kolem řeky, ale musí ta řeka nějak vypadat. V České republice máme jako hlavní právní nástroj v ochraně přírody a krajiny zákon číslo 114. roku 92, který se jmenuje přímo o ochraně přírody a krajiny. Tady ukazují na shodu nebo na paralelu, že Agentura ochrany přírody a krajiny České republiky, vlastně její název vychází z názvu tady tohle na svou dobu velmi moderního zákona z roku 1992. Další důležité zákony, to provedu jenom velmi, velmi stručně, když nepočítám prováděcí vyhlášku, tak je to rybářský zákon, vodní zákon, ten je velmi důležitý při nakládání, jakémkoliv nakládání s vodami u nás. A potom samozřejmě rámcová směrnice voda, která je platná nejenom, která to je vlastně vychází z evropské vodní politiky. A ta vlastně sama o sobě v roce 2000 znamenala velké zintenzivnění snah revitalizačních v členských státech Evropské unie. Česká republika se pokusila ten stav, o kterém jsem mluvil, vylepšit. Začalo to po společenských změnách v roce 89. A v 90. letech spolu s vzevníkem zákona o ochraně přírody také přišly první finance na ochranu přírody. Byl to program revitalizace říčních systémů. Byly to národní peníze, ten trval až do roku 2008. Teprve pak byl vystřídán tím hlavním evropským programem operační program životní prostředí. Takže prvních přibližně 10-15 let jsme financovali naše první pokusy o revitalizace z národních peněz. Ovšem ta 90. léta, to bylo období slepých uliček.
Jednalo se zejména o, teď ukážu pár názorných fotek, například tady tohle, co vidíme, je takové vylepšování melioračních kanálů odvodňovacích, kdy se vlastně v trase i v nezměněné kapacitě se vložilo několik prvků, které měly jaksi rozčlenit a rozčlenit ten kanál a způsobit tam nějakou diverzitu. Ovšem, toto je absolutně nevhodný způsob, nepřináší to žádné reálné efekty. Podobný je laťový plutek, který vidíme na tomto obrázku při zachované úplné trase. Tento laťový nějaký oplutek je opět nemá žádný reálný revitalizační efekt. Jediná výhoda je, že to vypadá, je to dřevěné, není to beton. Ale jinak to nemá žádný vliv na nějaké revitalizační, na revitalizaci toho vodního toku, který je tady tímto plutkem v uvozovkách ozdoben. Pak už tady koncem 90. let začalo docházet už k částečným revitalizacím, alespoň ve stopě té trase toho původně upraveného koryta, kdy se došlo k rozbití, opevnění a částečnému rozvolnění té trasy, ovšem jenom v trase toho koryta. Ty ekologické přínosy opatření jsou tady, jakési už tady jsou, ale pořád vlastně zůstáváme v té samé kapacitě toho koryta, které pojme zbytečně moc vody, nedochází k vývoji koryta do stran, nedochází k těm revitalizačním jevům, o které by nám mělo jít, protože o co by nám mělo jít především je v podstatě nastartování nějakého samovolného dalšího vývoje těch vodních toků. Další období už na přelomu 90. let a 21. století je období, které nazýváme notnou dávkou nadsázky období vykamenovaných bobových drah, kdy se už dělaly poměrně pěkné revitalizace potučků v nějaké nové trase, už se kapacita byla docela solidní, nízká, malá. A akorát pouze se to obsypalo kamenem tak, že ten potok nemá šanci dalšímu vývoji a tak, jak se to zastabilizuje, tady tenhle ten potok, když se zastabilizuje, tak i tak už zůstane. Takže potenciál revitalizačně využít na 40%. Dnes se na to díváme trošku jinak. Mám tady připravenou takovou krátkou ukázku, na které bych rád ukázal, jaký je dnešní přístup a vysvětlil také, jak u nás teďka fungují dotační programy. Je to revitalizace řeky Moravy v chráněné krajinné oblasti Litovelské Pomoraví, kde v druhé zóně chráněné krajinné oblasti, to znamená v území s poměrně vysokou ochranou, zákonou, jsme se rozhodli s kolegy ze správy chráněné krajinné oblasti a v čele s investorem Povodí Moravy, to je správce toku, čili došlo tady k spolupráci, mezirezortní dokonce, mezi Povodí Moravy jako organizací Ministerstva zemědělství a správou chráněné krajinné oblasti a agenturou ochrany přírody, které jsou v gesci Ministerstva životního prostředí. Jsme se rozhodli k revitalizaci přibližně 3 km dlouhého úseku řeky Moravy. Ta řeka vypadá zdánlivě poměrně hezky, má přirozenou trasu, teče lužním lesem, je obklopena i dalšími maloplošnými zvláště chráněnými území, jako je přírodní památka Kurfürstovo rameno nebo národní přírodní památka ramena řeky Moravy. A ten úsek, který byl vzat k revitalizaci, je ohraničen, tady vidíme na tom slajdu, ohraničen tou přerušovanou červenou čárkou. No, ale kde je problém? Kde je problém? Kde byl problém? Vždyť takhle, když se díváme na letecký snímek, tak to vypadá, jako že ta řeka je v ideálním stavu. Má původní trasu, je obklopena lužním lesem, neteče městem a zdánlivě je to perfektní přírodní řeka. Problém byl v tom, že v rámci nějakých akcí 70. letech 20. století byla ta řeka
opevněna byla kamenným záhozem. Prakticky břehy byly obsypány ode dna až po hranu břehu, třeba klidně i 4 metry vysokého, těžkým kamenným záhozem. Kameny, které měly od 50-80 kg až po tunové, dvoutunové balvany. Bylo to opravdu odvedený kus práce a teď vedlo, a především to vedlo k nové erozi, zahlubování toku. Principem navrženého řešení byla právě eliminace té hloubkové eroze a podpora boční eroze, to znamená ne tento případ, který vidíme tady v prezentaci. To je mimochodem, když zaběhnu do nejvzdálenějších hlubin historie našich revitalizací, to byly takové téměř komické první pokusy, kdy se do toku pouze vložily nějaké prvky, ani se neodstraňovalo boční opevnění a vložily se tam hromádky kamenů, které měly za cíl zvětšit členitel. Samozřejmě je to nemá s revitalizacemi z dnešního úhlu, pohledu dnešního hlediska nic společného. Naším cílem je tohleto. Přírodnění toku a obnova přirozených fluviálních procesů. To znamená zejména podpora splavninového režimu. Nemáme ani na to prostor vysvětlovat, co je splavninový režim, ale myslím si, že jsme tady odborné publikum. Prostě podporujeme erozi řeky, podporujeme to, aby ta řeka měla zdroj splavení. Podporujeme přirozené tlumivé rozlivy. Jednak protipovodňovou ochranu, jednak retenci vody. Tím, že vlastně chceme dělat revitalizaci, chceme vymělčovat tam ten opravený úsek, znamená to, že zvedáme úroveň dna dlouhodobého perspektivy a tím pádem zamezujeme další hloubkové erozi a naopak umožňujeme erozi boční a umožňujeme postupně stále častější rozlivy do boku. Tím, že vlastně obnovíme komunikaci řeky se svým dnem a s břehy, podporujeme proces samočištění vody. To je další z velkých cílů. Samozřejmě to je takové, teďka už se dostáváme k těm klasickým ochranářským zájmům, jako je vznik přírodních biotopů, stanovišť, podpora biodiverzity. Chtěl bych ještě tady podotknout na tomto místě, že u nás, pokud to můžu sledovat já, pokud to dokážu, mám dostatečný nadhled, tak vidím jednu věc, že jsme od nás, myslím si, správným směrem postoupili od nějaké ochranařiny druhové, že nechceme tady těmi opatřeními chránit jeden druh nějaké ryby nebo jeden druh nějakého obojživelníka nebo plaza, ale chráníme v podstatě ekosystém. A počítáme s tím, že když je ekosystém v pořádku, že ty chráněné druhy se tam objeví sami od sebe. Ty chráněné druhy, tady máme ukázku, to je jenom tak jako na okraji, v podstatě tady vidíme chráněné druhy brouků a jsou tady druhy, které jsou často specializované buď na stanoviště měkkého luhu, nebo na štěrkové lavice, nebo je tu vpravo dole, vidíme klínatku rohatou, což je váška, jejíž larvy právě potřebují k životu řeku v dobrém ekologickém stavu s bohatou členitostí a tam se právě vyvíjí, je to evropský významný druh, proto je v červeném rámečku. Protože to je ukázka takových jako říčních druhů v vozovkách, které mimochodem, kromě všech těch funkcí, které už jsem vyjmenoval, podporujeme. Další samozřejmě, když spravíme, tak říkají řeku, zrevitalizujeme řeku, obnovujeme stanoviště pro nejvýznamnější druh organismů řece, jsou to pro ryby, tady vidíme reofilní druh, parmu obecnou, samici ze samci, která se jede třít do proudného úseku štěrkové řeky. Tady místujou ikry na kameny. Tohle to je velice nepěkná tabulka, kde jenom tak jako pro oko, aby bylo vidět, kolik je v tom litovalském pomonaví druhu, pro které my upravujeme tu řeku tak, aby jim poskytovala spoustu stanovišť, biotopů, ukrytů. Kromě ryb samozřejmě
tady máme také ptáky, kteří jsou typickými druhy pro říční krajinu. Máme tady v horním řádku, máme druhy, které obývají erozní břehy, ty kolmé břehy, které právě řeka vytváří, když má možnost se pohybovat do stran. Je to ledňáček, říční a břehule, říční, kteří potřebují, naopak potřebují stále se obnovující kolmé břehy, opadávající stěny, kde si hrabou nory. Dole pak jsou ptáci, kteří jsou typičtí pro naopak ty akumulační struktury, jako jsou štěrkové lavice, které jsou do jisté míry, buď jsou holé, jenom štěrkové, čerstvé, které pracují s povodněmi, anebo mohou být i do jisté míry zarostlé zelení. A pak jsou stabilní a nepracují se zvedným průtokem. Takže toto jsou ptáci, kteří jsou vázaní přímo na, jakoby na dobrý morfologický stav řeky. Takže tím bychom ukončili první část webináře, který se věnoval revitalizacím jako takovým, tomu, proč je děláme, jak jsme je dělali v minulosti a jak je děláme dnes. A v další části webináře si potom povíme více podrobností o tom, jak se podobné projekty financují. Takže zatím se s vámi loučíme a za chvíli naschledanou. Otázka na vodní elektrárny. Konkrétně teda, kolik je v Česku vodních elektráren a jak uvolňují vlastně ten stav řek? Mm-hmm. Tak děkuji za dotaz. Kdybych mluvil moc rychle, já budu zastavovat, já nemám s tím zkušenosti. Je u nás přibližně 2500 malých vodních elektráren. Když se vrátím k tomu prvnímu slajdu, že tady u nás je 100 000 km vodních toků, ale z toho 3/4 délky jsou v podstatě toky prvního a druhého řádu, to znamená pramené stružky a přítoky, tak vlastně vidíme, že na ten zbytek, na tu čtvrtinu, která teda tvoří přibližně 25 000 km plus minus, tak jsou tam tady tyhle čísla, to znamená kolem těch 2000 malých vodních elektráren. To číslo je hrubé, orientační, já jsem to ani nevěděl. Ptal jsem se mezičase kolegy rybáře, který se tím zabývá, ale vím, že třeba ve svém regionu v jednom okrese je 65 malých vodních elektráren. Jejich vliv je samozřejmě zcela zásadní, a to nejenom na migraci ryb, jako jsou diadromní druhy úhoř a losos, které k nám kdysi táhly ještě v 19. století, ale díky právě velkým jezům a malým vodním elektrárnám. To už vlastně historie a my se teď snažíme ve spolupráci, v mezinárodní spolupráci o obnovu tohoto tahu. Ale není to jenom migrace. Malé vodní elektrárny často fatálním způsobem ovlivňují také ekologický stav řek, protože když je to elektrárna derivační, to znamená, že odebírá vodu z řeky, tak v podstatě zbavuje to hlavní koryto řeky vody a ta řeka je ovlivněna mnohým způsobem. Já se tady nechci pouštět do další přednášky, ale to asi možná je zbytečné, ale prostě na ekologický stav řeky má velmi zásadní význam, protože nad jezí se zadržuje voda, dochází k potamalizaci, nebo já bych tak řekl, z řeky se stane rybník, dochází k sedimentaci jemných splavenin, změnám chemických a fyzikálních parametrů a v konečném důsledku ke změně složení rybího společenstva. Pod jezí zase přicházíme o vodu, čili dochází k destabilizaci systému. A pokud je to takové míře, o jaké jsem mluvil, tak si dovedete představit, že ten vliv je opravdu velmi významný u nás. Tak, zdali obnovení vodních potoků je podle jejich historických koryt, nebo je to s přihlednutím k tomu, jak je to dobré pro objekty, které už vedle té řeky existují? To je perfektní otázka, přímo se dotýkající hlavního problému u nás. Ve většině případů při revitalizacích potřebujeme přijmout nějaké takzvané pragmatické řešení, kdy se bohužel nemůžeme úplně přiblížit
přírodním vzorům a musíme brát ohled na další zájmové skupiny, na odběratele vod stoků, na vlastníky technických objektů a podobně. Ale myslím si, že celková úroveň i při těchto limitech těch revitalizací se zvyšuje. Ale tam, kde to jde, jak si ukážeme v té další prezentaci u té Moravy u Štěpánova, v té další prezentaci, tak se snažíme opravdu o přiblížení se autentickým revitalizačním vzorům v podobě přírodních koryt. Myslím si, že i budoucnost našich revitalizací vlastně určitě se bude týkat, že vlastně jakoby ty referenční toky budou nabývat na významu, protože podle mých zkušeností my nemůžeme udělat nic lepšího pro přírodu, než se jí co nejvíce přiblížit. Vážení diváci, vítám vás na druhé části semináře o revitalizacích s Janem Koupím z Agentury ochrany přírody a krajiny, kde se budeme bavit především o programech financování revitalizačních akcí, jak fungují, co je k dispozici. Podíváme se možná i maličko do historie. Takže prosím. Tak dobrý den, děkuji za slovo. V současnosti je nejdůležitějším programem dotačním evropský program, operační program životní prostředí a Agentura ochrany přírody a krajiny České republiky je odborným garantem prioritní osy 4, která se jmenuje ochrana přírody. Prioritní osa 4 ochrana přírody má specifické cíle, které vidíte v zadaných tabulkách dole. Pro tu vodu, o které mluvíme, je asi jako nejdůležitější pro běžné vodní prvky v krajině, pro revitalizace vodních toků, tvorbu mokřadů, tůní, případně protierozních opatření proti vodní erozi. Nejdůležitější specifický cíl 4.3, který se jmenuje posílit přirozené funkce krajiny. Agentura ochrany přírody tady provádí jako garant, tento program je teda v České republice v gesci Ministerstva životního prostředí. Agentura jako organizační složka státu je zprostředkující subjekt vlastně toho operačního programu životní prostředí. Provádíme konzultace záměru, provádí se konzultace záměru, přijímají se na této organizaci žádosti o dotace, kontrolujeme formální náležitosti, kontrolujeme přijatelnost žádosti a provádíme věcné hodnocení projektu. Lidsky řečeno se podílíme i jakoby na samotné přípravě těch projektů, a v podstatě z lety zkušeností v předchozích národních programech i souběžných národních programech v podstatě se snažíme korigovat ty přichystané projekty směrem k nějaké modernímu pojetí revitalizací, tak jak máme za sebou přibližně dvě desítky let, skoro tři desítky let revitalizací. Takže naším cílem je jít jakoby dopředu a provádět moderní revitalizace. Poskytovaná podpora je až 100% způsobilých výdajů. To je velmi dohromady, je to až 100% způsobilých výdajů. Minimální způsobilé realizační výdaje na projekty jsou 250 tisíc českých korun. Alokace tady v druhém období do operačního programu byla přes 2 miliardy korun. Kdo může žádat? Je to široké spektrum žadatelů od fyzických osob přes města, kraje, organizační složky státu, obce, samozřejmě, správci toků, ziskové organizace. Ta škála těch žadatelů je velmi široká. Podávání žádostí, to je běžné, myslím si, v operačním programu, je pomocí takzvaných výzev, které se zveřejňují na stránkách operačního programu a žadatelé, jakmile je zveřejněna výzva, tak mohou podávat žádosti. Kromě tady toho největšího programu, operačního programu životní prostředí, zde máme stále ještě i programy národní. Je to program obnovy přirozených funkcí krajiny, ten vychází vlastně z adaptačních opatřování pro zmírnění dopadů klimatické změny.
na, když mluvíme o vodě, tak na vodní ekosystémy. I tady u tohohle programu Agentura ochrany přírody dělá, je garantem a projekty se opět podávají na regionální pracoviště. A objem prostředků porovnání třeba s tím operačním programem samozřejmě v průběhu chodu operačního programu omezený. Takže mě přichází v úvahu tady z těchto menších národních programů dělat nějaké velké akce v řádech milionů. Dalším takovým programem je program Péče o krajinu, kdy to je vysloveně neinvestiční, to jsou vysloveně neinvestiční prostředky, opět až do 100% vynaložených nákladů. Je to velmi obratný, velmi dobře fungující program na menší akce, které můžou s výhodou využívat obce, žadatelé, běžní žadatelé. Je to program, který nevyžaduje tak složitou přípravu ani složitou administraci. V podstatě během jednoho roku se připraví projekt, podá se žádost, schválí se, realizuje se a proplatí se. Tady je důležitá poznámka. Roku 2008, v podstatě souběžně s nastartováním operačního programu Životní prostředí, byl oficiálně končen velký národní program, který se jmenoval Program revitalizace říční sítě, a z kterého byly po dobu přibližně nějakých 15 let financovány i velké akce, které v současnosti se financují z toho operačního programu Životní prostředí. Mám tady pěknou ukázku moderně pojaté revitalizace financované z operačního programu Životní prostředí. Je to akce, která je vlastně výsledkem už nějakých zkušeností. Už jsme se, doufejme, vymanili z období různých slepých revitalizačních uliček, typu nějakých dílčích, nefunkčních v podstatě úprav toku. A přistoupili jsme k revitalizaci řeky Moravy přímo v chráněné krajinné oblasti Litovelské Pomoraví způsobem, který posoudíte sami, až to promítnu. Bylo to z operačního programu Životní prostředí, investorem bylo Povodí Moravy, správce toku. Ve spolupráci se projekt se připravil samozřejmě ve velmi úzké spolupráci se správou chráněné krajinné oblasti Litovelské Pomoraví. Projektovala to firma Schindler a náklady ta akce, ačkoliv se jednalo o několik kilometrů řeky, poměrně velké na naše poměry, poměrně velké nížinné řeky, tak byly nízké, jednalo se o několik málo milionů, přibližně 4,5 milionů. To je cena před soutěží. Dotace byla 100%. Bylo to, jak říkám, levné, ovšem samotné realizaci předcházely výkupy pozemku, které byly dražší. To je taková nemoc liniových revitalizací v České republice, kdy zápasíme s majetkoprávními vztahy v tom, abychom získali pozemky pro zejména u těch liniových revitalizací. Je to problematické, protože pozemků bývají často desítky vysoké, až i stovky třeba. A sehnat souhlasy vlastníků pozemků bývá při takovém objemu nebo počtu těch pozemků bývá prakticky nereálné. Proto agentura ještě předtím, než se přistoupilo vyslovně k tomu podání žádosti, tak Agentura ochrany přírody vykoupila pozemky v chráněné krajinné oblasti, které lemovaly pravý břeh řeky Moravy za 21 milionů korun. Bylo to v roce 2014, takže to bylo ještě dva roky před samotnou přípravou projektu. To se ukázalo jako velice, velice účinné a velice to usnadnilo následující přípravu projektu a také potom samotnou realizaci. Vidíme tady ty pozemky, to je ta zelená plocha na pravém břehu, ta řeka teče jakoby z toho severozápadu na jih, směrem dolů, tady na té fotce, a na pravém břehu je ta zelená plocha těch vykoupených pozemků. Samotný návrh té revitalizace vypadal asi takto. Je tady patrný z té situace je patrný ten hlavní princip, který spočíval v odstranění kamenného záhozu. Ta řeka byla opevněna kamenným záhozem v celé délce. Vidíte, že na té situace je patrné, že ta řeka
má přirozenou trasu, vypadá v podstatě, že je úplně v pořádku, jsou tam patrné meandry, navazuje přímo, je ve zvláště chráněném území, chráněné krajinné oblasti Litovelské Pomoraví, navazuje na různá maloplošná zvláště chráněná území, a přesto tam byl jeden zásadní problém, to by to bylo příliš kapacitní a bylo souvisle opevněno kamenným záhozem o velikosti až třeba tu nových kamenů. Bylo tam vloženo ohromné množství, teda někdy 70. let 20. století, ohromné množství materiálu a práce, přičemž ten efekt byl v podstatě nulový. Prostě efektivita tady té akce a smysl této akce mi zůstává utajen. Proto se přistoupilo k tomu, aby se ta řeka osvobodila z těch kamenných, řekněme, kamenných pout. A bylo nejdůležitější je odstranit na straně těch vykoupených pozemků, na pravém břehu a v nárazových březích, tak, aby když odstraníme ty kameny z nárazových břehů, aby ta řeka začala při vyšších útocích se pohybovat do stran, aby tam začala probíhat břehová eroze. A ta řeka se postupně začíná posunovat, začíná se sytit splaveninami štěrky ze břehu a začíná. V podstatě podporujeme tím přirozené renaturalizační procesy na řece. Z toho materiálu, který se odebral z těch břehů, aby se nemusel převážet, protože právě to převážení znamená strašné náklady, navíc jsme opravdu zvláště chráněném území, tak aby se nepoškodil lužní les s mnoha zvláště chráněnými druhy rostlin a vůbec abychom předešli třeba námitkám veřejnosti, které by byly zřejmě oprávněné, tak se ten materiál, který se odebral ze břehu, využil v tom korytě toku. Vytvořily se iniciační různé prvky typu dnových pasů, výhonů břehových, různých ostrůvků, rozražečů. Udělali se tam říční prahy, které stabilizují dno proti hloubkové erozi. V praxi to vypadalo takhle, že bagry se škrabávají, odstraňují ty velké kameny ze břehu, pak si je natřídí, to je ten obrázek dole, si je natřídí do nějaké takové podoby, takové kameny, které jsou vhodné k výstavbě nějakého toho prvku, a právě nahoře vidíme, co se z toho potom šikovný bagrista z toho udělal prvek, který je v nerozeznání od přirozené štěrkové lavice. Myslím si, tohle bylo rafinované, protože jsme zabili dvě mouchy jednou ranou, materiálu jsme se bezeškodně zbavili a přidali jsme do řeky strukturu, která tam v zásadě patří. Efekty jsou tak, nebo když to ještě jednou zhrnu názorně, tak se odstraní na nárazovém břehu zához, vytvoří se stabilizační pás ve dně, vytvoří se z těch kamenů další nějaké prvky typu těch břehových výhonů. No a ta řeka napravo začne pracovat, začne ukusovat břehy v nárazových březích a začne vytvářet ty své strmé břehy, začne se tam vytvářet tůň. Prostě zvyšuje se členitost, tak morfologická, tak hydraulická. Zvyšujeme biotopovou členitost, řeka se si bere ze břehu splaveniny a ta řeka ožívá. Když se na to podíváme očima fotografa, tak tady máme původní stav, ale jak vidíte, ta řeka je přírodní, ale ono to taky zarostlé vegetaci, je to pod vegetací, takže nevidíme tam to těžké opevnění, ale teďka uvidíme lokalitu po realizaci a tady už to vidíme jasněji, tam, kde byly kameny na pravém břehu, tak byly stržené komplet a byly umístěné vlevo tady do tohohle na okraji toho té štěrkové lavice, v podstatě toho akumulačního břehu, kde se při vyšších vodách, po opadu vyšších vod akumuluje materiál štěrkový. Tady ještě taková zajímavost, nebo takové jako drobné opatření se tam bylo provedeno, že tady tento akumulační břeh tam existoval, tahle břehová lavice štěrková, a byla porostlá vegetací. My jsme doporučili, nebo v rámci akce byl stržen ten vegetační pokryv, tak, aby jsme aktivovali ten štěrk v té lavici, a pokud přijde teďka voda, tak ona vlastně pracuje s tím štěrkem na levém břehu. Takhle to vypadá z dronu. Tady je ten pravý břeh je nachystaný na boční erozi. No a tohle to bylo provedeno v délce
jako v nesouvislé délce dohromady to tvořilo asi 1 kilometr těch odstraněných kamenů, ale bylo to samozřejmě bylo to kontinuálně, bylo to vždycky v těch nárazových březích, takže celková délka toho úseku, když počítám i v podstatě, že jsme podpořili i kurfürstovo rameno, jako mrtvé rameno odřezané, jsme ho aktivovali, podpořili jsme nátok do toho ramene, tak v podstatě se jedná téměř o 4 km toku, což dělá prakticky kolem desetiny celkové délky řeky, zvláště chráněném území. Tady ještě vidíme, jak to vypadá z dronu z výšky před a po. A tady vidíme pěkný ten středový ostrůvek, který je vytvořený vlastně z toho chráněného materiálu. Tady ještě jedna lokalita po realizaci. Dneska už po dvou letech jsem tam několikrát byl, ta řeka pracuje, opravdu dochází k posunu a tento stav se monitoruje ve spolupráci s katedrou geografie, která to nalétává opět dronem a zaměřuje to, takže budou k dispozici potom výsledky, jak postupuje ta řeka a co se tam vlastně děje, jestli to splňuje ta očekávání, která se do toho vkládala. Řekl bych k tomu ještě poslední věc, ještě to byla akce, která byla jednoduchá, relativně levná, ale myslím si, že účinná. No a teď bych ještě řekl pár slov o tom, jakým způsobem jsme došli jsme k tomu, že ta revitalizační opatření u nás hrají významnou roli právě v ochraně před povodněmi. A to je důležité z toho důvodu, že to otvírá dveře spolupráce se správci toku. A taky prostě opravdu, když pochopí lidé, že ta revitalizace, že příroda není nic, co by nám nějak škodilo, přestanou se bát, tak to ohromně pomáhá a je strašně důležitá je osvětová činnost. Když lidé chápou, že ta příroda nám pomáhá tím, že umožňujeme rozlivy mimo města a města tím chráníme, tak se hned na to začínáme všichni dívat trošku jinak. Toto jsou tady ty barevné vleky. Jsou vlastně území, která jsou ovlivněna jednotlivými povodněmi. Největší povodeň byla v roce 1997, to velké růžové kolo, které zasáhlo prakticky celou Moravu. Na Moravě to byla největší povodeň za velmi dlouhou dobu. To bylo jako blesk z čistého nebe v roce 1997, najednou začalo pršet, došlo tady ke střihu nějakých front. 3 dny pršelo celoplošně, byla to povodeň. Není to způsobená dlouhodobými srážkami, nebyla to žádná blesková povodeň a celá Morava se naplnila prakticky vodou a vůbec se nikdo s tím nepočítal, takže to bylo odstartování všech aktivit protipovodňové ochraně v České republice. Jsou obrázky z Olomouce, tady z města našeho, z Olomouckého kraje, je to hlavní město regionu. Město bylo z velké části pod vodou, ty nižší části. A proto se po povodní, po nějaké době, asi 10 let a něco, se připravovalo zkapacitnění řeky ve městě. Bavíme se tady o tom, že revitalizace jednak nám pomáhají v protipovodňové ochraně a taky tady přichází ke slovu fenomén tzv. Intraviánových revitalizací. Toto je Morava, vidíte v podstatě koryto, které je narovnané, je téměř kanalizované a hlavně teda z hlediska protipovodňové ochrany nemá potřebnou kapacitu, to z té fotky nevidíme, ale tak to bylo. Takhle to vypadalo na leteckém snímku z roku 2006. No a tady v úseku je to jenom jedna ze 4 etap, které to protipovodňové opatření je složeno, které chrání, vlastně by mělo chránit celou Olomouc, celé město. Tohle to je toto je jedna ze 4 etap. A ten návrh vypadal takto. První návrh vidíme vlevo, kdy se v podstatě jenom jakoby odtěžili břehy, bermy se udělali a ta Morava se ponechala, ta řeka se ponechala v té trase, v jaké byla. Pak do toho vstoupili ochránci přírody i nezisková organizace Unie pro řeku Moravu a ten návrh se trošku pozměnil v tom, že zůstala ten rozsah toho v uvozovkách říčního pásu
nebo jakési té sekundární nivy zůstal, ta šířka zůstala stejná jako na tom původním technickém návrhu, ale vložila se jakoby do toho ta kineta, která vede normální průtoky bezpovodní, dostala jiný charakter, dostala charakter přírodní. Vypadalo to takhle, dokonce tady je, vidíte, že tady je udělané jakoby větvení, takzvaná bifurkace toho koryta, rozvětvila se pomocí ostrůvku. Je to v pozadí je středově v podstatě nějaké ta historické město. Vypadá to velmi, velmi efektně. Myslím si, že to je revitalizace, která snese srovnání s revitalizacemi v nějakých evropských revitalizačních velmocí, typu Německa a podobně Rakouska. Získalo to i na estetičnosti a zároveň to splnilo revitalizační efekty, které to mělo splnit, a zároveň to ještě kopíruje v podstatě autentický přírodní říční vzor, který je například v tom Pilarském Pomoraví na severu od města. Tady ty cíle, ve městě máme poněkud jiné cíle, pokud se mluví o revitalizacích, a je to především stabilita, která je potřebná pro ochranu toho města, stabilita toho koryta, ale zároveň na druhém místě by tam měla být i ta ekologická hodnota, pokud je pro to prostor, samozřejmě v zástavbě. No a celkový ten vzhled by měl být takový, aby z toho měli něco i obyvatelé, kteří se samozřejmě ve městě u té řeky taky soustředí, aby to mělo i hodnotu rekreační a relaxační. Jo. Ještě tady podotknu, že tohleto už nebyla akce z operačního programu životní prostředí. Toto byla akce, která měla speciální program protipovodňových opatření a byla v gesci jiného ministerstva zemědělství. Nicméně tím, že ji máme v Olomouci, tak je to vhodná ukázka toho, jakým způsobem se tady revitalizují vodní toky i v kontextu protipovodňové ochrany. Do břehu byly instalovány nejrůznější prvky, v podstatě jenom z nějaké edukačního důvodu, ale můžu dosvědčit, že tady je, to jsou moje ulovky rybářské přímo z města, je tady pestrozdruhová ryb, tam nahoře vidíme podběrálku i raka, takže se tady, je to tady docela uspokojivé, co se týče rybaření, lidé to využívají. Takhle to vypadá při větších vodách, oni jsou ještě povodně, to třeba 90-denní útok, kdy se v podstatě řeka trošku naplní vodou a vybřeží se do těch berem. Toto je ještě větší průtok, přibližně 30-denní až jednoletý, ale pořád se vlastně v tom korytě nic neděje. Pouze zmizel ostrůvek pod vodou a jinak se nic neděje, řeka bezeškodně protéká. Ta kapacita je tady, mám pocit, přibližně nějaká 330-denní voda, která odpovídá asi v tom průtoku, teď si tím nejsem jistý, kolem nějakých 500 kubíků vteřinových, ale nevím to přesně úplně. No a poslední, co bych chtěl říct, je, že tady na tu etapu, kterou vidíme v tom zeleném kolečku, o které jsme teďka mluvili, navazuje čtvrtá etapa, poslední, nejjižnější při výtoku Moravy z města Olomouce. A na to je zajímavé právě to, že už bude financovaná z operačního programu životní prostředí, pokud se to podaří prosadit, zatím ještě není podaná žádost, ale je to jedno, z jakého programu bude financovaná, hlavně její podoba. Její podoba aspoň částečně vychází z původního vzhledu Moravy, který tady vidíme na druhém vojenském mapování, které se dělalo někdy v 19. století a které zachycuje ještě Moravu před nějakou souvislou úpravou v Olomouce. A ten návrh té revitalizace vypadá následujícím způsobem, že se snižuje pravý břeh se sníží a udělá se tam systém nějakých takových jako ramen a rozlivných ploch. Napojí se, s jedním koncem se napojí stále rameno, staré rameno, 1 kilometr dlouhé, a ještě se na severním konci udělá takový jako bypass, obtočné rameno, které odlehčuje průtoky při povodní.
Celkově je to akce čistě přírodní a tím, že vlastně má tento přírodní charakter, tak může být financovaná i z programu v gesci Ministerstva životního prostředí. A je to čisté spojení revitalizačních snah s protipovodňovou ochranou velkého města. Dají se takové revitalizace vůbec realizovat v nějakých větších a zastavěných městech? A znáte třeba nějaké jako příklady? Že já znám Olomouc velmi dobře, Olomouc je poměrně malá a ty prostory prostě za tím centrem a před tím centrem jako nějaké jsou, ale myslím si, že to teda není úplně asi případ všech měst. Já než tam se hlásil kolega David Veselý, který určitě k tomu bude mít co říct, já jenom podotknu, že Olomouc teda je asi páté největší město u nás, ono není velké, ale je to docela na naše poměry, myslím si, velká revitalizace intravilánová, ale známe příklady z Německa, kdy třeba v centru Mnichova, hlavního města Bavorska, byla provedena revitalizace za asi miliardu korun, nevím, kolik je to euro, nebo snad ještě víc, která probíhá vlastně konstantně, jak 12 let se tam staví. A celá ta řeka Isara Ledovcová se tam v podstatě v centru města přeměnila podobným způsobem, akorát ve větším měřítku. Ale myslím si, že dáme slovo, jestli to nevadí, kolegovi Veselému, který se vám určitě představí a určitě k tomu něco zajímavého řekne, protože to je jeho obor. Dobrý den, já trošičku předbíhám, protože mám přednášku až tu navazující. Nicméně tuhle tu věc jsem do ní nezařadil, takže ji řeknu teďka takto ústně. Pokud je vám dost velké město Brno, které je druhé největší město v republice, tak tam už z operačního fondu jsme téměř ve spolupráci s městem Brnem před přidělením peněz je vydané stavební povolení a bude se dělat městská revitalizace. Řekl bych rozměru, že se bude zdát, že v Olomouci jsme se teprve rozehřívali. To znamená, nechci vůbec pochybňovat, že Olomouc skvěle provedená revitalizace, ale myslím si, že ta brněnská to posune ještě o jeden level výš a doufám, že z toho Isaru a z toho Mnichova se potom budou do Brna jezdit dívat, jak se dělá protipovodňová ochrana a revitalizace ve městech. Takže jde to v podstatě úplně všude, jenom je potřeba chtít. Jo, tak to je skvělá zpráva, to jsem ani nevěděla, že se něco takového chystá v Brně. Tak možná já mám tady ještě doplňující dotaz, než přijdem na tu vašu přednášku, a to je, jestli třeba právě v takových případech nějak musíte řešit vlastnické vztahy, nebo jestli narážíte tady na tyhle problémy a jak je případně řešíte. Samozřejmě vlastnické vztahy jsou zcela klíčové, to si nebudeme zastírat. Nám se někdy povedou takové jako husarské kousky šikovné, jako je příklad Brna, kdy jsme tu celou koncepci protipovodňovou protlačili nebo dostali do zásad územního rozvoje Jihomoravského kraje, což je vyšší územně plánovací dokumentace, čímž se ty veškerá opatření staly veřejně prospěšnou stavbou. A tam si můžeme dovolit říkat i takové slova, jako jsou vyvlastnění nebo získání vlastnických stav právní cestou, což nám v těch městech významně uvolňuje ruce. Takže ne, že bychom šli primárně touto cestou, jako kdyby těch soudních sporů, ale jsme schopni získávat stavební územní povolení díky veřejné prospěšnosti těch staveb a většinou poté už vlastníci chápou, že je pro ně nejlepší ty pozemky prodat. Takže je to kombinace této možnosti a potom samozřejmě mnohdy jak správce toku, tak město nebo správa města má dostatek pozemků, které když dají dohromady, tak to vytvoří ten prostor, který už umožňuje nějakou skutečně velkorysou revitalizaci nebo velkorysé otevření toho říčního koridoru.